V Británii už více než 7 dní vládne levice. I z toho samozřejmě vyplývají obavy, zda se bude znárodňovat, vyvlastňovat majetek a podobně. A z čeho to vlastně pramení? No, ano, je to založené na tom, že tahle vláda chce dělat spoustu reform, to je u levice normální, chce dát více peněz lidem, chce stavět více obecních bytů, více nemocnic. To samozřejmě třeba v případě nemocnic je to naprosto legitimní požadavek, to měli ve svém programu i konzervativci, ovšem moc toho neudělali. Takže je tady toho opravdu hodně co dělat a je potřeba na to mít peníze. No a ty vememe kde? No, zdaníme lidi, protože samozřejmě i když je státní správa ve velkém docela slušně zdigitalizovaná, tak státní úředníci nějak se drží svých postů, i když už přece logicky jich není tolik potřeba, a levice rozhodně žádné státní zaměstnance propouštět nebude, ba naopak. Takže potřebujeme spoustu peněz a ty musíme vybrat samozřejmě jako obvykle od nebožáků, kteří se nějakým způsobem dají. No a teď se na to podívejme. Takže z logiky věci nejlepší by byla přímá daň, no ale to oni nemůžou, protože konzervativci už zvedali přímé daně. A co je zajímavé, tak nejen přímé daně jaksi pro fyzické osoby, ale i korporátní, tedy daně pro firmy. Což byste zase nečekali, že od konzervativců. No, takže tady už vlastně Keir Starmer, současný premiér a předseda Labour Party levicové, která nyní vládne v Británii, tak když už před volbami, když se mluvilo o programu, tak říkal, že žádné daně přímé zvyšovat nebude, že ty už jsou zvýšené dost, no, což je teda výborná vizitka pro předchozí konzervativní vládu. Nejen ovšem tehle daně jsou zvýšené, samozřejmě zajímavé, že konzervativci zvyšovali i daně nepřímé, například daň z přidané hodnoty. A mimochodem přímá daň v Británii zde je progresivní, to znamená, že od určité výše vlastně daníte víc a víc a víc, až vlastně se vám nevyplatí pracovat, takže pokud vyděláváte hodně peněz, tak musíte šupky dubky jít do self-employed, prostě udělat si živnosták nebo prostě firmu změnit to, nebo protože jinak odevzdáváte pomalu polovinu platu firmě, totiž chci říct státu. Ale to se už týká opravdu až od velkých částek. Nicméně, asi vás nebudu zatěžovat podrobnostmi. Takže si řeknete, to je zvláštní, protože konzervativci přece jenom toto v programu nemají. My si musíme ale připomenout jednu věc, protože konzervativci sice vládli 14 let, ale pozor, konzervativci z těch 14 let 5 let vládli v rámci opoziční smlouvy s liberálními demokraty. A ano, to jsou ti, kteří jsou milovníci, velkými milovníky jaksi progresivního zdanění a obrovských daní, obrovského státu prostě, a aby potom mohli přerozdělovat a dělat dotace. To jsou oni. Ano, ano, ano. Takže a to byl David Cameron a tenkrát Annick Clegg, který mimochodem se potom liberální demokrat. Takže oni dva spolu upekli hezkou bábovičku, kterou vlastně poslali konzervativcům dál. I to vlastně zapříčinilo to, že potom už část té strany konzervativní zůstala takzvaně oranžová a další věci. Ale dneska jsem se slíbila, že nebudu mluvit o konzervativcích, ale to jenom možná pro vysvětlení, proč některé věci, které vypadají, že logicky neměly být pozůstatkem po konzervativně pravicové vládě, působí spíše jako pozůstatkem jakéhosi zmetka, něco mezi levicí a pravicí jako produktu, tak to je výsledek právě i tohoto, co už potom museli vlastně před sebou válet i další vlády. Navíc se zvedala minimální mzda. Ještě před 10 lety byla minimální mzda 6,50 libry na hodinu. Dneska už je téměř 10. A hlavně on byl plán, že se vlastně bude postupně zvedat, takže se udělal plán. A teď se to ještě zvedlo vlastně díky nebo kvůli inflaci. Takže dokonce v podstatě se dá říct, že během posledních deseti let se zdvojnásobila téměř minimální mzda. Což samozřejmě taky mělo podíl na inflaci a také je to i vysvětlení, proč už ne vyšší daně a podobně. Takže
Happy Party má jiný plán. Jak říkám, daň z přidané hodnoty už je taky docela vysoká, i když pořád si můžeme říkat, že ještě ta nejvyšší sazba je pořád o 1% menší než v Česku, ale pořád si můžeme říkat, no co z toho bude. A jestli náhodou ještě něco nebo nějaké položky, protože tady v Británii je hodně docela dost věcí v nulové sazbě. Jo, tady je nulová sazba. V Česku je pouze u knih, tady je například u stočné vody, vody pro miminka a podobně. A pár prostě dalších věcí, kde je nulová daň. Tady samozřejmě se mohou ještě Labour Party sáhnout, ale neumím si představit, jak by vysvětlili svým voličům, že sahají do stočného a do vody pro miminka. To si myslím, jako, že by je fakt asi jejich voliči umlátili palicí. To si neumím představit, že by udělali. No takže oni prostě chtějí zvyšovat daně z majetku. No a což už vlastně, jak jsem vám říkala, některé lidi inspirovalo k tomu, nebo dost lidí inspirovalo k tomu, že začali buď svůj majetek rozprodávat, anebo měnit. Tady v Británii mimochodem je také další velká daň, a to je dědická daň, čili nevyplatí se vám velké majetky nechávat v rámci dědického řízení. Proto mnoho rodin zakládá trusty, což je něco mezi svěřeneckými fondy a jakýmisi nadačními fondy, kde vlastně máte ty jednotlivé členy rodiny, členy nadace, a vlastně ta rodina spravuje ten majetek. U většího majetku se vám to rozhodně vyplatí. A nebo prostě se ten majetek šoupne někam do offshore, prostě někam do zahraničí. Takže to samozřejmě se teď také děje. Ty trusty, kromě toho, že vlastně neplatíte tu dědickou daň, tak samozřejmě jsou brány i jako neziskovky, to znamená, že jsou celkově mají i nižší daně. Takže toto je způsob, jak utéct daním, zdanění. Otázkou je, jestli se na trusty nevrhnou Labour Party taky. Nevrhne. Uvidíme. Zatím hodlají získávat tedy peníze z toho zdanění majetku, se kterým nestihnou Britové utéct, nebo ho prostě, no asi spíš utéct, abych tak řekla. No a zatím se spekuluje, jestli se nezvýší daň z nemovitosti, která už teď je velká, 3,5%. Samozřejmě záleží ještě na tom, kde. Je to lehce pohyblivé, ale je to docela darda. Samozřejmě tahle ta daň je jako taková, že se okamžitě promítne do nájmu, zvyšování cen nájmu. Takže nevím úplně, či by si mohli takhle pomoct Labour Party, protože by si zase znova lidem by se zvýšili nájmy, to přece oni nechtějí. Neumím si to představit, že by sáhli na tuhle daň. Takže oni tedy řekli, že další vlastně možností jsou samozřejmě daně z kapitálových zisků, různě z akcí, z prodej společností a podobně. Takže uvidíme, do jaké míry to bude tady nebo nebude fungovat. Ale tahle ta část společnosti, finančníci se vždycky poradí. A vy, když chcete vybírat efektivně daně, tak vždycky musíte zatížit daněmi ty, kteří nemůžou utéct, což je právě nejlepší udělat u jaksi přímé daně a hned sebrat lidem peníze, které si vydělají, protože obyčejní lidé vám většinou neutečou. Čím bohatší lidé, tím více mají peněz na daňové poradce, tím větší i mají rozhled, kde mohou své peníze a majetky zaparkovat a tak dále. Takže jsem zvědavá, jak se jim to bude dařit. Je kolem toho teda docela velká skepse. A oni tedy tvrdí, že budou další, že chtějí dát velkou windfall tax na společnost, která těží, nebo vůbec prostě celkově, pokud i někdo jiný bude těžit ze Severního moře plyn a ropu, no tak už se na to těšíme všichni. Jednak proto, že víme, jak to dopadla z windfall tax, protože tyhle společnosti to nedělají pro dobro a pro charitu. Takže a navíc vlastně se tím Británie se tou těžbou v tom Severním moři hrozně jako kasá, že díky tomu zvládne svoji takzvanou Green Deal a jadernou bezpečnost. Jo. A pokud by tenhle plán vybuchl, tak vlastně Británie, ano, v létě samozřejmě svítí sluníčko, jsou větrné elektrárny, ale by to neutáhlo tu zemi, že jo. A hlavně ještě tady v létě se občas stává taková absurdita, že vypadává proud. Nedávno se to stalo právě na jednom letišti, že jo, na severu. A víte,
Ono prostě se děje to, že někdy vypadne proud prostě, že není dost energie a než se to stihne doplnit, ale teď se stalo to, že naopak právě bylo až moc té energie a ono se to prostě, ten systém si nějakým způsobem přetížil. Takže zase v létě je dost té energie, ale v zimě, kdy ji potřebujete víc, tak zase není, takže tam je nutná ta těžba z toho Severního moře. Jenomže tam ještě zajímavá další věc, tahle vláda je velmi ekologická, Keir Starmer v podstatě taky, on je takový liberální demokrat, hodně bych řekla také, spíše než socialista. A on bych řekla, jeho vláda má velmi důležitou takovou složku, která je vlastně to net zero. Oni dokonce předělali ministerstvo, ustanovili přímo ministerstvo energetiky, ovšem ministerstvo pro energetickou bezpečnost s něj udělali, a net zero, což znamená nulové emise. Takže to je velmi jako prazvláštní záležitost a je tam na tom vidět, že je to pro ně důležité i jako signál dát, protože nemusí, můžete to nazvat jenom pro energetiku nebo tedy energetickou bezpečnost, ale to je poměrně úsměvná záležitost. Takže a tam je zajímavé to, že ekologové a lidé vlastně spojené s takovými těmi klimatickými aktivisty, ale paradoxně naopak protestují proti té těžbě v tom Severním moři, že je neekologická. Takže já jsem fakt zvědavá, jak oni teda chtějí dělat tuhle energetickou bezpečnost, když jejich ekologové jich v podstatě vlastní, nebo ti, které se nechtí rozhněvat, po nich z tohohle důvodu půjdou. Fakt jsem zvědavá, jako jestli vůbec ještě bude nějaká energie potom v zimě v Británii, ale uvidíme. Takže no, uvidíme. Uvidíme. Nebudeme předbíhat události. Čili a ještě vlastně budou chtít tuhle společnost, teda jakoby, že jim bude dávat peníze, velkou část peněz do rozpočtu. Jsem fakt zvědavá. Jako tahle vláda má spoustu samozřejmě věcí, které už ji odkázala předchozí vláda nebo předchozí vlády, které musí řešit samozřejmě a plus mají svoji levicovou agendu, která prostě je hlavně o rozdávání peněz, které oni v tuhle chvíli nemají a už vidím, jako, jak je budou vybírat. No. Ale nějak asi budou muset, jo. Protože další varianta je zadlužení, no ale zadlužení potom to znamená zase celé země, to znamená zase znova zvýšování daně, protože musíte nějak dělat tu obsluhu, nějak řešit obsluhu státního dluhu, obsluha státního dluhu není nic jiného než placení úroku. Já jsem vážně zvědavá, jako je pravdou, že dost expertů se už má jako velmi varovný prst na to. Británii dokonce jsem teď viděla nějaký ekonomický podcast, kde se prosím vás experti sázeli o tom, jestli zkrachuje dřív Británie nebo Francie, tedy i pod vedením levice a těch jejich ambiciozních cílů. Takže upřímně řečeno, myslím si, že to bude velká výzva. A vlastně ani ne, jako docela se toho obávám. Jo. No nic, tak to je zatím v tuhle chvíli, tak toto vypadá. Jinak vláda Keira Starmera bude podle mě spíše středová. On v podstatě převzal už v roce 2000. Takhle, tahle strana měla předtím vlastně to marxistické křídlo, které zhruba v tom roce 2000, kdy to bylo 15, byly volby a mimochodem současný ministr právě pro tu energetickou bezpečnost byl představitel té strany, o něm si když tak povíme, to je taková zajímavost, někdy příště, no to není zase moc důležité, ale je tam taková zajímavost. A nicméně on prohrál, že ty volby vyhráli zase konzervativci, David Cameron, takže potom přišlo na řadu opravdu marxistické křídlo s ČEZou. To opravdu vlastně docela dlouho vládlo, nebo ovládalo tu stranu, ale také ji hodně poškodilo, protože hodně lidí se od ní odvrátilo. No a Keir Starmer, protože Jeza dovedl tu stranu opravdu k velmi špatnému výsledku volebnímu v tom roce 2019, tak poté on rezignoval a Keir Starmer se právě chopil, nebo vybrali si ho, zvolili si ho jako jeho následovníka. On v podstatě poté dával tu stranu dohromady. Víceméně to ovšem znamenalo v uvozovkách vymetení toho marxistického křídla, kdy například odešel George Galloway, který si udělal svoji vlastní stranu, kterou nazvala Workers' Party, tedy něco takového jako strana pracujících také. Labour bych přiložila spíše strana dělnická, Workers' Party spíše strana pracujících. Nicméně ta v tuhle chvíli nemá žádné velké preference, byť George Galloway se dostal do parlamentu
on je velmi teda propalestinský, přišel s palestinskou vlajkou nedávno při doplňujících volbách, ale vlastně teď už vlastně v těch řádných volbách svoje vítězství neobhájil a naopak vlastně v jeho obvodě zvítězil klasický člověk z Labour Party. Takže ten se třeba nevrátil, nicméně i další tihleti lidé odešli a zkoušeli štěstí, tak Jeremy Corbyn, ten opravdu odešel, respektive byl odejít, ale to bylo relativně nedávno, v podstatě no, krátce po začátku té války. Protože mimochodem, ještě nevím, jestli to víte, ale v Česku se používá takové zvláštní slovo chcimíři, což má být jakási parodie na hloupé lidi, na nás hloupé lidi, kteří nechceme válku. A bylo to, začalo to proto, že lidé začali podepisovat, myslím, že to byl Matěj Stropnický, který přišel s peticí Peace and Justice, neboli mír a spravedlnost, nebo tak to nazve, prostě mír. A bylo to za ukončení války, že potom se konaly také ty různé protesty a tak. A on tenkrát dostal strašnou čočku a spousta lidí, kteří to podepsali také. Ale on, to nebyla petice, mimochodem v Česku, to byla petice od Česy, Jeremy Corbyna. On má svůj projekt, který se jmenuje Peace and Justice. A v tom měl právě toto, zastavit válku, nebo zastavit angažování se našich zemí Británie a Česka v této válce na straně Ukrajiny, nebo prostě celkově. A samozřejmě to též, ale on požaduje i od Izraele. A to též požaduje také, abychom vlastně podporovali to, aby Izrael nezasahoval v Palestině, jo, což je trošku problematický, protože jako tam je ten Hamas, pro nás je to trošku jako něco jiného. My v Česku nepodporujeme takhle stejně obě strany, ale tady v Británii lidé, ti, kteří jsou na jedné straně, tak jsou jakoby v tomhle slova smyslu na té jedné straně. A to všechno bylo v té jedné vlastně Peace and Justice, jakési petici projektu hlavně. A spousta dalších ještě projektů hodně takových solidárních, klasicky levicových. A po Jezovi potom hodně šli, vyštípali ho ze strany a on kvůli tomu odešel, tu petici pak stáhl, pak to tak nějak vyšumělo a myslím, že to byly i tajné služby, které po něm šly. O Jezovi se říká, že má nějaké... on je opravdu komunista, že má nějaké spojence vlastně i v Česku s komunistama, to si vzpomeňte, to byla taková kauza, která v Česku ale rychle vyšuměla, protože to bylo vidět, že to byl nějaký přenesený článek, že ho potřeba diskreditovat tenkrát. To bylo zrovna právě v té době, kdy šla ta Peace and Justice a petice. A on v tuhle chvíli ale tedy spolu s dalšími odešel právě s pár takovými těmi největšími komunisty z té strany, což mimochodem tu stranu dostabilizovalo poté, posunulo ji do středu. A oni šli k... vlastně stal se nezávislý kandidátem. Mimochodem, Jeza se vrátil do parlamentu ve svém obvodě, zvítězil jako nezávislý. Tady bych jenom chtěla říct, že Jezu mají lidé v tom obvodě v Islington, sever Londýna, část, která se jmenuje Islington, a lidé ho mají velmi rádi. On opravdu je takový neformální, setkává se s lidmi na ulicích a promlouvá s nimi. Je opravdu takový, jako... On vlastně není, když ho potkáte, mluvíte s ním osobně, on není, je velmi vám vlastně sympatický, máte pocit, že opravdu mu jako jednomu z mála politiků jde o lidi, že je má rád a že chce skutečně to, co hlásá mír a všechno, to, co chce levice, prostě, aby se všichni lidé měli dobře. Což zní hezky, ovšem já tam mám pár připomínek, které vždycky právě, jak se jeho soudruhům říkám, a dlouho jsem se s nima vadila o tom, že jsme si opravdu vyzkoušeli mít se stejně za komunismu, ale prostě, že fakt si myslím, že už se na celém světě potvrdilo, že to nefunguje, ten komunismus. Ale oni si myslí, že to dokážou dělat lépe a moderněji, takže je to těžké. Takže já mám k němu ambivalentní vztah, jsou věci, které opravdu pro mě jsou začarou. Já jako třeba ta jeho statement o Palestině, na druhou stranu jeho statement o Rusku a Ukrajině mi je blízký a plus potom další hodně levicové věci, v podstatě moc ne, ale jinak, jak říkám, jako člověk, on je velmi, jako by vlastně, podle mě není zlý člověk.
No, ale to je jenom tak jako odbočka k jazzovi a také proč ty independent nezávislí kandidáti uspěli, že jich uspělo asi 5 a všichni ti propalestinští. Ono totiž nejde jenom o tu Palestinu, ale jde o jakýsi odpor proti celkovému globalismu a i jako i odpor proti liberálům mimochodem, což tam je přesah s konzervativci takzvaně, ale je to trošičku složitý pro nás. Já snad to jednoho dne dokážu vysvětlit v samostatném videu. Tenhle ten velmi ambivalentní jakoby pocit, který z tohohle uskupení mám. Jo, takže já ho tohle chvíli nemohu úplně kritizovat, na druhou stranu ho nemohu adorovat. Takže a tak nějak, já vím, že to zní divně. No nic, takže se vrátíme k tomu, že Keir Starmer poté vlastně, co definitivně dostal pryč vlastně většinu těch komunistů ze strany, tak v podstatě jí vzal ke středu a začal ještě prohlašovat některé věci pro dobré, pro pravicové voliče, a dal si do programu věci, které chtějí udržovat, ale zároveň vlastně nechtějí už, aby to dělali konzervativci. Takže jo, máme, on v podstatě asi předevčírem, nebo kdy dal interview Keir Starmer, kde ujistil zase všechny, že bude pokračovat v tom konfliktu Ukrajina a Rusko tak, jak vlastně to nastavili konzervativci, dokonce, že zdvojnásobí ty dodávky zbraní na Ukrajinu. A lidi jsou naštvaní jeho voliči a říkají, no to se teda pěkně vybarvil. A já říkám, jaký vybarvil? On to říkal celou dobu, že to bude držet tu agendu. Jo. Takže, nebo že řekl něco, zase znova zdůraznil, že bude stát za Izraelem. Znova, on to celou dobu to prostě říkal, jako to nejsou novinky. Mě fakt, jako oni si ti lidé, já když se s nimi o tom mluvím, tak oni pak říkají, no jo, já jsem si myslela, že jako jo, že to sice jo, ale že nebude tak aktivní, že to nechá jako vyhnít. Já říkám, no tak evidentně nevypadá, že to nechá vyhnít. No. Prostě tady máme takovou zvláštní deziruzi, kdy lidé nejsou naštvaní v tuhle chvíli na to, že Labour dělají, ne, že jim nedělají to, co slíbili, ale že naopak hodlají dělat to, co slíbili a že dělají to, co vlastně říkali, že budou dělat. Tak takový vtipný, no. Tak jo, v dalších videích si promluvíme o tom, jak hodlají řešit migraci. Mimochodem zajímavostí určitě bude pro vás, že oni hodlají nejen bojovat proti nelegální migraci, ale hodlají dokonce snižovat i legální. Hodlají snížit počet víz a nechtějí zvyšovat nad hranici 300 tisíc vydanou ročně pro úplně všechny. Jo. Takže oni, jako, jak jsem vám říkala, prostě v Británii už je opravdu stop stav, lidé ani nemají kde bydlet a už prostě ani, jako že je to tak vážné, že dokonce levice musela toto, tu migraci převzít vlastně od té pravice. A tu dělá Yvette Cooper, která na druhou stranu je velmi proevropská, je to ministryně vnitra, je velmi, byla proti Brexitu, strašně za něj bojovala, je také propalestinská, to ano, takže si řeknete, aha, takže ona nebude s tím establishmentem, ale já mám spíš pocit, že ta její propalestinskost je spíš jakási, jak to říct, já si myslím, že ona je to spíš póza. Já si u ní, ona není taková, tenhle typ aktivistky, ona je, u ní je to spíš poza, protože vidí, že velká část voličů Labour Party je propalestinská a tak ona prostě drží tuhle linku a je v tom aktivní. Ale nemyslím si, že ona je vysloveně jako aktivistka jako ze srdce. Jo? Že opravdu chce, to není člověk, který chce zničit globalismus. Ona je taky taková spíš liberální demokratka. Takže tahle vláda je spíš taková levicová a spíš do liberálně demokratičná. Jo? Jazzová a předtím ta vláda, nebo ta strana byla spíš opravdu do komunisty, do komunismu. To, mimochodem, jo, to je třeba příklad. Tahle vláda bude podporovat LGBT menšiny zcela jistě. Konzervativní vláda byla velmi konzervativní, ta nechtěla za stolik podporovat, hlavně teda takovéto několik pohlaví a tak. A zajímavostí, že třeba Jazza a zároveň i ty independent kandidáti, ty nezávislí kandidáti, co jsou propalestinští, tak ty naopak právě také jim se nelíbí ta atmosféra, ta politika liberálů ohledně těch pohlaví a tak. Takže to je třeba taková drobnost, kterou mají společnou s těma konzervativcima. Takže ona ta politika je taková, není úplně černobílá, jsou tam nějaké linky, které se prolínají a které jako představa prostě, že levice je dneska levice jako zjednocená, není úplně jako
Ale v Česku to je vlastně taky, tak já myslím, že dneska vůbec celkově se kladou otázky levice a pravice, jak tyhle pojmy dneska používat a tak. Ale to je možná na jinou debatu. Tak jo, takže dneska končím, snad jsem řekla základní věci, když tak se ptejte ještě a já budu samozřejmě pokračovat podle toho, jakou agendu budou dělat. Teďko vlastně parlament za týden, koncem týdne vlastně končí, budou prázdniny parlamentní i školní, šest týdnů a pak vlastně budou pokračovat až v září. Ale vláda bude vládnout, takže já si myslím, že to bude veselý léto. Tak jo, mějte se, hezký den, vám přeje Janina z Londýna.